Ahoj, nebudete věřit, kde jsem. Jsem na nejzápadnějším hřišti v České republice. A protože jsem v Chebu, tak mám svačinu sebů i čajíček mezi diskama. Takže jdeme na to. To vypadá, že to je těžký hřiště. No, uvidíme, základ je mít teplo na ruce. Tak můžeme začít. Tak sešel jsem až dolů k přehradě, nebo co tady je, jo. A disk nikde. Myslel jsem si, že se skutál sem, ale první hod a nemůžu najít disk, jako. To je jak na schvál. Ne, není nikde u řeky, je prostě tady na výsluní. Hraju dál. Je to prostě stejný jako golf, máte 3 pokusy na to, abyste dohodili z výhoziště do jamky, čili v disc golfu do koše z řetězy. Jo, tak to by šlo. Hezká jamka. O 80 metrů a tamhle někam dohodit. No, dobrý, to je hezký. Abych to neměl tak jednoduchý, tak jsem si dal to nejdelší hřiště na 18 jamek. A teď akorát hledám disky v listí pořád. Takže už teď vidím, že než padne světlo, tak to nestínu odehrát. I kdyby ty disky hořely, no, já každý našel na poprvé. Už jsem teda spocený jak pes. A to mrzne, to je -2. Jo, tak jo. O! Ježiš. Raz, 2 a tamhle by měly být 3. Šmeria. Nakonec mi to spadlo tady do kanálu, ale snad to tam nějak dohodím. S batohem na zádech ještě. Tak ne. Tak, jsem na poslední 18. jamce a +20. Výsledek +20. Nevadí. Stihl jsem to, než se začalo smívat a mají tady pěkný rozvaděč elektrický. Fešnej. No a já už pojedu pro manželku a pro známí do Františkových Lázní, kde máme sraz v restauraci. A já jsem si pěkně zahrál. Překvapilo mě tohle hřiště. Je příjemný. Malý, krátký jamky, přehledný. Chtěl bych se sem vrátit někdy třeba v létě. Tak zatím ahoj.